Hezký nedělní večer, chce se mi říci, vážení přátelé, můžeme se tvářit, že máme neděli, můžeme se dokonce tvářit i, že máme 8 hodin večer. Omlouvám se za neplánované čekání, došlo k tady k takovému drobnému žertíku osudu, takový ten drobný ústrk, který na vás si nachystají vyšší mocnosti a vy s tím zkrátka nic neuděláte. Měli jsme to tady trošku divočejší, ovšem dobrá věc se podařila, zdá se, že všechno běží jak má, můžeme začít. Já jsem před už několika lety pozval, poznal Mirka Houšku, Miroslav Houška. Je to badatel, je to Historik, řekněme, člověk bádající v historii, je to spisovatel a zároveň je to člověk, který vás donutí zuřivě přemýšlet. Já jsem první téma, které jsme spolu zpracovávali, tak byl svatý Václav. Protože Mirek přišel na to, že svatý Václav, že svatého Václava, podle všeho nezavraždil jeho bratr. Boleslav I, ovšem, že to musel být ještě někdo jiný a že tam uh, musela být, řekněme, no, něco něco tam, co ještě uh, už se asi nedozvíme. Ovšem, uh, měl na to poměrně dost argumentů, takže by se asi oficiální historik zapotil. Zároveň Loni, pokud sledujete tajemno, uh, tak jsme spolu tak jsme spolu pojali smrt Jana Žižky, protože i tu... Uh, Řekněme, provází, provází několik podezřelých okolností, podle kterých se tak úplně nezdá, že Jan Žižka zemřel, řekněme, přirozenou smrtí, ale, řekněme, úkladnou vraždou. Ovšem, dnes, proč jsem, proč jsem Mirka pozval, je, jak už jste pochopili z názvu, jsou to, jsou to husiti. Něco bylo jinak a myslím, že. Po dnešním, po dnešním vysílání si budeme moci zborově říci, že historie není tak úplně to, co se určitě stalo, ale to, na čem se autoři učebnic domluvili, že je asi tak jako nejpravděpodobnější. Jestli můžu ještě začít mirku s těma s tím, s tím Žižkou, že jo? Když, se dostanem, když se dostanem k dalším věcem. Jan Žižka umírá. Ve svém ve svém stanu, ve svém, ve svém tábořišti, ve svém vojenském ležení údajně na jakýsi nádor, nebo, nebo co, co, to, co to bylo. Teď si nedokážu vzpomenout, jak tomu tehdy říkali. Říkali tomu Hlízy. Říkali tomu Hlízy, ale. On byl na Jana Žižku tou dobou vyslán vrah a v jeho táboře bylo několik lidí, minimálně, minimálně jeden s velmi silnou motivací, aby Jana Žižku z Trocnova zastavil. Kdo to byl? No, já jednak bych chtěl poděkovat za to hezké uvítání a jednak si myslím, že tam byl člověk, kterýmu dneska říkáme ošetřovatel. Někdo, kdo se o Jana Žešku z Trcnova staral po tom, co vlastně oslepl i na druhý oko. Někdo, komu ho přidělili ti tzv. praští mistři. A ze začátku to byl přítel Jana Žešky. staral se o něj, pomáhal mu protože přece jenom to pro něj musel být velký handicap, být slepý. Ale pak, když se zhoršily ty vzájemné vztahy mezi vlastně Pražany a těmi radikálními husity a když hrozilo, že Žižka zaútočí na Prahu, tak tenhle ten člověk, protože byl z Prahy, tak měl starost o svoje přátelé, o svoje blízké a tak vlastně Žižku zabil. To je moje teorie. Teorie je to docela zajímavá, protože ona se... Nedá, nedá se to ani vyloučit, ani potvrdit, už máme těch historických pramenů, máme k tomu tak strašně málo, že asi nedá se očekávat, že by někde se objevilo něco, něco extra. No, já vycházím z nepřímých důkazů, který vlastně vytváří ten takzvaný logický řetězec a o člověku, který vlastně tohle splňuje, to znamená, který byl Žižkovi velmi blízko, který jak si mu pomáhal. To jméno se dá dohledat v literatuře, ve staré kronice, to je jedna věc. A druhá věc, vycházím vlastně z toho způsobu, jak se ve středověku pohřbívalo, Jenom ve stručnosti v podstatě každý obraz umírání Jana Žižky je, že Žižka je obklopen blízkými lidmi a jeden má jeho hlavu na klíně. A ty obrazy to nejsou žádné autorské fikce, to vychází vlastně z toho středověkého způsobu, kdy ti lidé umírali obklopeni rodinou, obklopeni přáteli nebo spolubojovníky. A ti s nimi byli opravdu do poslední chvíle. A člověk, který by byl ošetřovatel, jak si by otrávil a pak by s ním byl do poslední chvíle, tak ten vlastně zabrání i tomu, aby se ta vražda odhalila. Jo, takže to, to se domnívám, že takhle to nějak mohlo být. To je vlastně ještě na lehké doplnění a nevím, jestli neprozradím něco, co nemám, ale teda my si tykáme. Ty máš právní vzdělání, seš, seš z oboru, proto jak tady naskočil ten řetěz nepřímých důkazů, to, jak máš ten řetěz postavený kdyby se to dostalo do rukou státního zástupce žaloval by to? No to si myslím, že se asi, asi říct nedá, ale <laughs> tak to právo před těmi šestisty lety, lety bylo jiný než je teďko. V každém případě se domnívám teda, že ten člověk byl vůvodně podezřený. Ano, pokud by se tím někdo zabýval, tak by byl důvodně podezřelý. Ale pořád je tam ještě ta varianta toho vraha, kterého že ho poslali na Žižku, takže tam je ještě vlastně druhý potenciální pachatel. Tak zmínili jsme, nebo já jsem zmínil svatého Václava, ty tady knížku se svatým Václavem svou publikaci máš. Já jsem to jenom tak nakousnul svatý Václav tedy eh, asi podle všeho nebyl eh, zavražděn eh, svým bratrem Boleslavem a opíráme to eh, o dvě věci. Když jsme o tom tehdy dělali reportáž, eh, to bylo tuším pro záhady Josefa Klímy. Jednou eh, z věcí je, že těch sourozenců tam bylo podle všeho víc a další nepřímý důkaz, proč to Boleslav nebyl, byla jeho dcera. Jak to bylo s jeho dcerou? Ta věc se má takhle. Oni, ty bratři, byli tři. A pořád se všude dočteme, že byli dva. Otázka jenom opravdu, když člověk hodně hledá, tak zjistí, že existoval ten třetí bratr. A tyhle ty tři bratři měli čtyři sestry. A zase, když člověk hodně hledá, tak objeví se informace o dvou, pak ještě když víc hledá, tak se objeví informace o třetí, ale o té čtvrté se mlčí. A teď, že jo? Jedna z nejvýznačnějších postav našich dějin, světec. E, proč z knížecí rodiny, přemyslovec, proč se o těch zbývajících sourozencích nemluví? Já mám takovou teorii, že pokud se o někom vůbec nemluví a nejsou o něm vůbec záznamy, a přitom je vlastně z takhle důležité, významné rodiny, tak pravděpodobně v uvozovkách ten člověk v něčem měl. Udělal něco nebo účastnil se něčeho, co vlastně se pak té další historii, těm dalším záznamům nehodilo. Aby to, aby lidé o tom věděli, aby o tom přemýšleli. Čili to je vlastně taková jakoby startovní, startovní věc. No a pak jsem se vrátil, že jo. K těm událostem, které vlastně té vraždě předcházely, to bylo zejména to obležení Prahy v roce 1929, který podle mě ty vztahy mezi bratry změnilo a vytvořily se dvě takové mocenské skupiny čehož ale mohl využít někdo třetí. Že pak samozřejmě, když všichni věděli, že vlastně stojí proti sobě dva bratři, tak ty sourozenci se mohli přidat buď na jednu nebo na druhou stranu, anebo mohli vlastně udělat vlastní jakoby akci. Když se dva perou, třetí se směje. Takže z toho vycházela ta původní myšlenka. No a ta dcera Boleslavova, ona se stala abatýší v ano, ano. Tam byla je to, to je zajímavá věc, že vlastně Boleslav byl označený za bratrovraha a když jeho dcera, eh, zakladatelka kláštera na Pražském hradě, eh, byla, navštívila papeže, papeží bez problémů přijal, papeží bez problémů udělal abatyší. Já nějak se mi nemůže, nechce se mi věřit, když měl na výběr, jakože měl na výběr z víc možností, že vlastně udělá přijme bez problému a dá do takhle vysoké pozice dceru bratrovraha, jo, který se násilím dostal k moci. To mi jako neštimuje. Jinými slovy, že to tedy mohlo být vraždil někdo třetí, a protože ten vrah byl natolik politicky nepřijatelný, tak Boleslav usednul na trůn, protože vlastně na něj zbyl. No, i to je možné. Jo, tam i to je možné. Prostě oni musíme si uvědomit, že jsme vlastně ve světě, kde se dá velice snadno něco utajit. Jo? To znamená první polovina desátého století, že jo, naprosto svět nesrovnatelný ze současností, kdy vlastně něco se stane a za půl hodiny to ví celý svět. Oni mohli to utajit tak dokonale, že se to nikdo nikdy nedozví. To je věc, která musím se přiznat, vážení diváci, v tomhletom bodu věřím víc tady Mirkovi než učebnicím, protože podle mě to dává větší smysl, než, než, to, co se o tom učíme, co nás může těšit, tak asi to, nikdy, asi to nikdy už nikdo nerozluští. Mě to vede ještě k dotazu, to jsou poměrně, řekněme, pro profesionálního historika odvážně znějící teorie, až možná trošku troufale. Zaznamenal jsi nějakou reakci jako z oficiálních ano. stran? Ano, ano. Já, že o mě historie baví, vlastně už od malička, ale <coughs> profesionál nejsem, jak jsi zmínil, tak jsem profesí právník. Profesionální historici mi píší a i se mnou, když mě někde potkají na nějaký přednášce nebo někde, tak i se mnou hovoří, nesouhlasí se mnou, říkají mi, že si prostě jako vybírám z těch pramenů, co se mi hodí a skládám to, co se mi hodí a tak dál, ale ta diskuze je vždycky na úrovni. Jo? Někdy zatím nepadly žádný nějaký, nějaká silná slova a přiznám se, že některé věci mě pobavily, protože v další mojí knížce já jsem prostě odhadoval jak dlouho jeli křesť... teda knížata v roce 845 aby se nechala pokřtít jak dlouho jeli do Řezna a jeden odborník mi napsal že jako jeho koně, prostě, u kterých má že jo, samozřejmě poznačeno, jak rychle jezdí na jaře, v létě a v zimě, že jeho koně by to jeli určitě jinak dlouhou dobu, než to jsem spočítal já. Jo? Takže, takže jako to mě docela zaujalo, že si někdo kvůli mně dal práci a počítá, jak dlouho jedou koně z Čech nebo z těch, řekněme, hradišť do řezné. To, to, možná si toho i jako i vážím, že, že, si někdo kvůli mě dělá takovouhle práci. Takže, jak jsem říkal, že donutíš uh, lidi zběsile přemýšlet, tak už se ti to daří i u odborníků. Ano. Ale to jsou, jak bych to řekl, to jsou prostě jednotlivci, ne, že by jak si se mnou nesouhlasili nějaké, nějaké, skupiny, nebo to jedná se o jednotlivce, ale ve směs jako lidé v oboru známí, fundovaní a mě to těší, že oni ty knížky čtou a že jakoby potřebu se k ním vyjádřit, jo? když si člověk uvědomí, že každý rok vychází tisíce knížek, jo? a to jsou lidi, že jo, velmi zaneprázněný, prostě mají svůj vlastní archeologický výzkum, přednáší na vysoké škole a tak dál, že si najdou číst, čas si to přečíst a ještě mi napsat, <laughs> nebo si mě někde odchytit a mluvit se mnou, tak mě to těší. Když už jsme tady křest 14 českých knížet v roce 845 na je to, je to, tahle ta knížka. Ještě bych tě poprosil teda o pár slov o ní. Co bylo v roce 845? O čem pochybuješ z těch oficiálních učebnic? Co je to ten hlavní bod, který tě přiměl prostě napsat? Že... To mě tam přimělo to, že vlastně tady je taková, taková jakoby temná doba. To, že jo, za prvního knížete se považuje Boživoj, tak za ně první historicky doložený. A to, co se dělo předtím, tak o to jsou takové dohady, spory. Že jo. Jsou ty legendární knížata, o kterých píše Kosmas. Někteří říkají, že jsou všichni vymyšlení, dokonce je teorie, že jsou to dny v týdnu. Jo, pak zase prostě, že ve skutečnosti, že jo, je jako z Moravy, že my jsme vlastně ani jako tady nějak snad nemohli v těch Čechách vzniknout, že o všechno se musela postarat Velká Morava. Tak mě to vrtalo, vrtalo v hlavě. No a tak jsem se snažil zjistit, kdo Protože je záznam, že 13. ledna roku 845, že se přijeli prostě skupina 14 knížat pokřít. Tak jsem snažil zase z toho nepřímého řetězce vyvodit, kdo to tak mohl být. Že jo. jo. kdo to byl, kdo je vedl, proč tam jeli. A právě jsem přihlížel i k těm věcem, ke kterým vlastně, si myslím, se zatím nepřihlíželo. To znamená, pokud někoho vybrali, aby se účastnil takovýhle akce, jo, důležitý akce, tak ten člověk se asi účastnil i toho, co se dělo předtím a toho, co se dělo potom. Jo, mně se jako nechce věřit, že prostě 14, pokud použiju slovo vůdců, jo, se účastnilo jenom toho křtu a neúčastnilo se česko českofranských válek předtím, potom, něčeho dalšího. Takže jsem se vlastně snažil stotožnit konkrétní jména, a stotožnit, kdo je vedl a snad se mi to z části podařilo. A samozřejmě ještě byl spoluautor Petr Miller, za což mu při této příležitosti ještě jako za jeho práci moc děkuju. Takže společný dílo prostě. Víc asi prozrazovat nebudeme. Koho to bude zajímat, ať si přečte, ať není ochuzený o zážitek. Já bych se teda teď konečně dostal k těm husitům. Ono, já mám pocit, že nebozí husiti tak nějak se vinou těma, naší, těma našima dějinama. Když jsem já, co by malý špunt chodil do školy, tak jsem se o nich dozvídal, že to skoro byli snad úplně jako první komunisti, že jo, který chtěli třídní spravedlnost a takřka dá se říct úplně svatý lidi, bojovníci proti církvi, což je trochu blbost přiznejme si. Na druhou stranu, když se člověk podívá na Josefa Pekaře a jeho pohled na Husity, ta, a pohled teda hlavně mít je ze, ze, střední školy, to, to, ta, jako prostě, ta Husitům nemohla přijít rozhodně na jméno, tak kde vidíš pravdu? Já si myslím, že pro nás je veliký problém a i samozřejmě, že jo, pro ty další 100 let, 200 let naspátek, prostě ten časový odstup je tak veliký, že posoudit to objektivně, když jsme v té době nežili, není možný. Můžeme se jenom vlastně domnívat, jo, mít nějaký názor, ale to objektivní hodnocení pro ten velký časový odstup není možný. Tam se prostě děli věci, které dneska jsou naprosto nepředstavitelné pro nás a můžeme, můžeme, opravdu jenom jaksi teoretizovat. Jo. Já osobně teda jsem zastánce toho, že ty lidi vlastně žili v takových hrozných podmínkách, sociálních, prostě v takové bídě byli takovým způsobem se po nich šlapalo. Jo, a pak přišli kazatelé, kterým říkali, že je možný jiný svět, jiný život, že o oni jim věřili. Ty kazatelé jim dali naději a co se stalo, že jo, Jan Hus upálený, Jeroným Pražský upálený. Takže to s těma lidma, kteří měli naději, Najednou jim ji někdo vzal, že jo, ty lidi, kteří se k ním chovali pěkně, mluvili o jejich starostech, o jejich problémech, snažili se jim pomoct, byli vlastně potupně popravení. Tak to samozřejmě muselo vyvolat že jo, nějakou vlnu, ale i ty i ty ekonomické důvody. Prostě to bylo, byla to jenom otázka času, kdy to lidově řečeno bouchne. Když by nebyl hus že a před ním vyklev a tak dál, tak by přišel někdo jiný třeba za deset let. Ale prostě ta situace ve společnosti pro ty lidi byla neudržitelná. My jsme, když jsme spolu, když jsem tě viděl na poslední přednášce, která ještě před tou věcí, o které se tady úplně na tomhle kanále vůbec nemluví, tak asi přednášel o tom, že vlastně jsme zpátky u toho Žižky, že tam mohlo dojít k tomu, že Jan Žižka se velmi obratně zbavil jednoho ze svých protivníků, že Jan Žižka nebyl úplně génius vojenský jenom od narození, ale že to, bylo, že to byly získané zkušenosti, kde podle tebe Jan Žižka nabral ty bojový, to, to váleční řemeslo. No, já mám takovou teorii, že Jan Žižka byl v 80. letech od poloviny nebo vlastně od začátku 80. let 14. století v Anglii. Ta teorie vychází z toho, že vlastně princezna Anna, zvaná Anna Česká nebo Anna Lucemburská, sestra Václava a Zikmunda, byla provdána do Anglie za anglického krále a jela tam s doprovodem samozřejmě a následkem toho vlastně se výrazně zlepšili a rozvinuli vztahy mezi náma a Anglií. Začali tam cestovat studenti, začali tam jezdit kupci. Díky tomu vlastně jsme získali ty informace o Johnu Wyclefovi a ty jeho knihy. A taky tam samozřejmě odcházeli válečníci, protože probíhala stoletá válka, v Anglii byly povstání a jsem přesvědčený, protože právě že jo, ty písemní záznamy o Janu Žižkovi končí po roce 1380 a pak se objevuje až vlastně za x let potom, po roce 14 do té doby o něm není žádný záznam, tak jsem přesvědčený, že tam šel taky. Jo? ho zemřela mu manželka, dal dceru že jo, na, na vychování svojí sestře, něco v Čechách nedrželo, a to by vysvětlovalo takové ty věci, třeba příklad, že jo, když se blížila první křížová výprava a blížila se bitva na Vítkově, tak Pražani vykopali příkopy, protože Vyšehrad držela královská posádka, tak Pražani vykopali příkopy, veliký, mohutný, obraný příkopy mezi Novým městem a Vyšehradem. A když dorazili, že o táboři a Žižka Pražanům na pomoc, tak Žižka je nechal předělat. Jo? Prostě rozšířit, prodloužit a tak dál. Otázka, kde se hejtman z malého Trocnova v Jižních Čechách, který údajně dělal jenom to, že byl v uvozovkách lapka, přepadával nějaký kupce se slanečkama jo, a tyhle ty věci, kde se naučil kopat velký obraný příkopy ve velkém evropském městě. Jo. Odpověď se nabízí, kde jsou velký města, kde se válčilo, kde se kopaly obraný příkopy v Anglii. Jo. Takže to. To je zase taková provokativní otázka, I, sm... I, i, i na tohle téma si polemizoval s odborníky na středověk s lidmi, kteří v Fozovkách. Oni na jednu stranu, tím, že mají to kulatý razítko, tak musejí trošku jako uznávat no, to, jestli... Uh, já nebudu jmenovat samozřejmě, <laughs> protože já to bych rád zdůraznil, já se těch lidí vážím o kterých tady mluvím, naprostá většina, o kterých tady mluvím, v tom jedem mnohem delší dobu než já, jsou mnohem starší než já. Takže odborník husický, který ho nebudu jmenovat, tak ten se vyjádřil o mně, že si moc hlavu že si moc hlavu nelámu posledními archeologickými a historickými nálezy, že si hlavu moc nelámu. Ale já právě to je ono. Já právě skládám všecko dohromady. Jo? Starý, nový, střední. Jo? Prostě vytvářím z toho ten, ten řetězec, ten kruh. Jo? jo? Já prostě, když se něco říkalo dřív a ně, pak se o 180 stupňů otočilo, tak já nebudu zastánce jenom toho, nebo jenom toho. Ale snažím se z toho vytvořit nějaký prunik, to, že ta pravda bude někde uprostřed. Jo? Takže já si hlavu lámu. A... Tím to pozdravuju. <laughs> možná, se na nás, možná se na nás dotyčný třeba taky podívá. Bylo by to vyznamenání i pro mě. Chci se zeptat, platí teda ta zásada, že se berou všechny fakta, všechny indicie, všechny věci a pak, když nějaká ověřitelná věc prostě nesedí, tak padá celá hypotéza a musí se, musí se vytvořit nová. Co já jsem si také všiml, tak ty, ty, odborníci, já, protože mě opravdu baví chodit na jejich přednášky, na besedy s nima, chodím i třeba na archeologické naleziště, když jsou otevřený veřejnosti a když tam ty archeologové provádí a tak dál, tak oni to staví tak. Tohle je zjištěný, zbytek nevíme. Jo? A to já si myslím, že je škoda, že, že vlastně, jo, anebo některý řeknou, můžeme se domnívat, že vyplývá z toho, že, ale ta skupina, tohle je zjištěný, tohle nevíme. A nebudeme dělat žádný nějaký teorie, to je docela veliká, to se mi zdá škoda, jo, teď oni prostě si myslím, že by to i, jak si lidi přitáhlo k té historii víc, zejména tu mladou generaci, že by se o to víc zajímala, když by ti profesionálové, že jo, to udělali jakoby nějakou popularizační formou, že by to bylo pro lidi víc zajímavé. Já se třeba o to snažím, že jo, protože si myslím opravdu, že ta historie je důležitá, že jak se říká, nebudeme-li se zajímat o svoje předky nebudou se další generace zajímat o nás, jo, takže proč to dělat suchou formou, tohle se zjistilo, víc neřešíme, ale snažím se prostě, a já to všude píšu, jo, že to jsou hypotézy, úvahy, že to je skládačka, já to nikdy nevydávám za konečný, seriózní, platný názor, ale snažím se udělat ten, ten logický řetěz, aby všechno bylo o něco opřené. Možná, že příčinou tohoto je právě to, že ty odborníci už jsou tím, tím, razítkem kulatým tak svázaný, že kdyby vyslovili nějakou hypotézu a potom se třeba někde něco vykopalo a zjistilo se, že ta jejich hypotéza neplatí, že ve světli nových zkušeností, že ji bude třeba poupravit, tak možná je tam tenhle ten blok, jako, že to je ne, neměli, neměli, tu, tu v úvozovkách tu vnitřní odvahu se veřejně mílit. Ale to je asi přirozená lidská vlastnost, když prostě někdo, že v něčem žije 50 let, že tady se bavíme o lidech ve směsi jako starších a najednou je postavený, to, že se 50 let mínil, to dokáže naprosto výjimečný člověk, to jako, je to je přirozená vlastnost, prostě se s tím nesmířit a stále věřit tomu, co bylo předtím, prostě desítky let člověk jim tak nesmaže. Tak k tomu ještě možná bychom mohli dodat to, že ty, když zkoumáš teď husity, tak ty se teď samý kulatý výročí. Ano, já vlastně se snažím, a bohužel musím říct, nás moc, moc není. Jo, jsou, ale není nás moc. Čekal jsem, že nás bude víc. Snažím se, aspoň teda tady v Praze a ještě v několika městech, vždycky, když je nějaký to výročí 600 let, tak ho nějak připomenout z pravidla nějakou přednáškou jo, a následnou besedou. Jo, nebo děláme, že v husickém kostele jako by takový vzpomínkový akce, že napřed je husická bohoslužba, pak já mám přednášku, takže vlastně začali jsme v roce 2019 a každý to výročí, který postupně jsou, tak se snažíme připomenout. No a přijde mi smutný teda, že, že to jako e, není nějak masový, že, že ty lidé, chápu teda koronavirus samozřejmě, že lidi měli jiný starosti, měli strach, ale stejně tak bych čekal, jo, přece jenom to husictví tady má nějakou e, jakoby tradici. Já bych čekal, že vždycky, když je nějaký to výročí, že se v uvozovkách vyrojí ti příznivci, i ti odpůrci a něco se bude dít, jo, ale některé ty výročí probíhají opravdu jako bez většího zájmu je to škoda. A já se obávám, že to není ani tak tím, že by ti lidi měli negativní vztah k husitům, ale obecně právě je to ta ztráta zájmu o historii, protože teď jeho bylo třeba nedávno výročí 400 let od popravy 27. vůdců stavovského povstání. Jo, a taky si myslím, že vlastně na ten staromák nebo i na ty další místa, kde se to Připomínalo, mohlo přijít výrazně víc lidí. Že jo? Protože už něco podobného nezažijou. 500 let bude za 100 let, a toho už se nikdo nedožije. Takže je to prostě škoda. No, já jsem přiznám se, já jsem chvilku jako malinko podezíral z, z, toho, že právě, že je to takový lehkej, možná malinka to kalkul, jo? že vlastně ty, tu historii, ty se jí zabýváš přesně jako s, s tím odstupem toho kulatýho a, a, já jsem si říkal, co bude dělat po bitvě u Lipan, to, tomu no, tohle skončí. Já už asi, já už asi chápu, co, co, jako bude, ale ještě než se k tomu dostaneme, chtěl jsem se zeptat, rok 1421, aby jsme připomněli, že ne každý to nosí v hlavě, tak rok 1421 to je vlastně rok obrovských úspěchů, obrovského vzestupu husitů u nás. Je to tak? No, to je právě... Já mám trošku jako opačný názor. Já mám takovou z toho pocit, že to je zapomenutý trošku rok. Jo? Že, že všichni vědí 1420, já nevím, bitva na Vítkově, usudoměře, všichni vědí, že je už 1424 smrt Jana Žižky. Ale když se běžného člověka zeptáš 1421, tak málo kdo ví, jo. A, a ten rok je podle mě důležitý, nejenom, že k něm vlastně došlo k takovým událostem, e, který nějakým způsobem to husické hnutí ovlivnili, že jo, třeba Adamité, že jo, že, že vlastně ta sekta Adamitu, že se s ní jaksi vypořádali Čáslavský sněm, nebo poměrně známá bitva na hoře Vladař, kde vlastně Jan tři dny a tři noci v dešti, větru, snad i sněhu, jo, s, malým, s nedostatkem jídla se ty husiti drželi proti opakovaným útokům, ale je tam řada událostí, kdy ty husiti vlastně byly různě vylákáni, podvedeni, masakrováni. jo, smutná výročí a mm, Tase, jo, skoro nikdo si to vlastně e, nepřipomíná. To jsou, že jo, třeba e, bitva u Podlušan nebo bitva u Petrovic, jo, to, to, jsou, nebo Kadaň, že jo, bude 8. září, kdy vlastně Kadaň byla, že jo, obklíčená, dobytá vojsky druhý křížový výpravy. Vesměst prostě umřela spousta husitů, že jo, a přelouč chrudím, jo, třeba v Přelouči, bohužel, prostě jsme byli s pár kamarádama na tom místě, kde došlo k těm tragickým událostem a vůbec jako úřad, ani místní lidi, ani nikdo. Člověk by čekal, že tam přijde třeba učitel dějepisu s dětma, jo. Když to bylo, my jsme byli přesně ten den, kdy to bylo 600 let a vůbec po husitech ani pes než těch s proměnutím. Jo? A přitom vlastně eh, tragická věc. Jo? To, tady jedna věc je, jestli člověk fandí husitům nebo ne. A druhá věc je, že nějaký lidi byli povražděný, že jo? vylákaný, podvedený, jo, měli rodiny, že jo? děti, přišli o život, jo? proč se to stalo, kdo za to může, kdo začal, jo? aby se to v historii, aby se to v budoucnu neopakovalo. A bohužel lidi dneska nezajímají ani tyhle souvislosti. Jo? Takže, ten, takže 1421 věci jsou významné, ale spíš v tom smutným, to znamená vlastně spousta událostí, kdy husiti že byli pobytí, povražděni. Tak ono, když si člověk vezme běžnou učebnici historie, tak tam těch podrobností k těm husitům zase tak moc jako není. Pokud jsme tady v někom trošku vzbudili zájem, kde, kde bádat, kde, kdyby někdo, někdo, chtěl se, a nemusí to být zrovna husiti, ale chtěl se, třeba, chtěl se třeba taky začít rejpat v některý části dějin, který má pocit, že mu oficiální historie neposkytuje odpovědi na jeho otázku, kde začít, do no, počít? já Řeknu, jak pracuju já. Můžu jenom doporučit. Já pracuju teda, řekněme, čtyřma pěti způsoby. Jednak teda chodím na přednášky těch profesionálních historiků. Jednak chodím do knihoven archeologických ústavů nebo filozofických fakulty. Prostě knihoven dobře, dobře vybavených. Jednak jsem objevil takovej, podle mě, fantastický zdroj. To jsou práce bakalářský, doktorský práce, studentů historie, studentů archeologie, který se že jo, už nějakých x let na musí vlastně zveřejňovat na internetu. Jo, čili když člověk ví vlastně pod jakýma heslama hledat, kde hledat, tak najde práci že jo, studenta v podstatě vystudovaného historika, který se zabývá právě že jo, nějakou jakoby vědeckou činností, něco, co ještě někdo moc neskoumal, takže o tom napíše práci. Jo, a ty lidi to dělají pěkně. Já jsem že jo, Opravdu, třeba jak jsem před chvilkou zmiňoval ty Podlušany a ty Petrovice, tak tam vlastně jsem získal hodně informací z prací, které byly zveřejněny na, na internetu. Jo, čili tohle můžu jenom, jenom doporučit. Dobře vybavení knihovny, normální knihovny. E, taky, že jo, je digitální, ta Národní digitální knihovna, jestli to dobře říkám, že jo, byl tam ten program COVID, takže v podstatě stačilo vyťukat nějakou knihu, v digitalizované podobě se to otevřelo. Kdo, kdo chce, tak najde. Jo, je třeba jenom vědět, co hledám. Mm -hmm. e, tak nedá mi, to, nedá mi to nezeptat se. E, kdo byl Jan Žižka? Byl to. Byl to zločinec, byl to hrdina. Byl to člověk, který se prostě dostal do nějaké mezní situace. Byl to člověk, který už od jisté třeba od jistého okamžiku nemohl si svůj osud vybírat a musel reagovat na, na, na věci, které se děly a musel reagovat tak, jak reagoval. Jak, jak se díváš ty na, na právě na jeho osobnost, která je na jednu, na jednu stranu strašně glorifikovaná, na druhou stranu. Eh, se na něj já, hledí jako na zločince. Já jsem prostě přesvědčený, že on byl to... Já jsem dřív používal v souvislosti s ním výraz boží bojovník. Teď se mi zdá spíš hodnější výraz boží válečník. To znamená, on byl v určitý míře produkt té doby. To znamená, když začaly ty šlechtické války na konci 14. století, byl to vlastně pro něj nebo na zač že pokud byl v té Anglii, tak pro něj vlastně od začátku 15. století, pro něj to byl nejvhodnější způsob obživy. Dělalo to tak x jiných, a nejenom těch v úvozovkách, jak dneska někteří prezentují, že jo, ty záporní, to znamená husiti, ale dělali to samozřejmě i ty katoličtí páni, zemani. No a pak vlastně věřím tomu, že když přišlo husitství, tak mám pocit, že opravdu se s tím stotožnil. Stotožnil se s těmi čtyřmi artikuly, zejména teda s tím čtvrtým, kdy vlastně jako člověk, bojovník s vojenskými zkušenostmi, si vzal za svý to trestání hříchů ve všech stavech. Jo. A mm, prostě tak konal. To znamená, byli, že šla proti ním armáda, oni se, oni se bránili, bojovali s nepřítelem, ale hodně o něm vypovídá to, že na rozdíl od těch, který jaksi nejsou vydávaný dneska některými za vrahy a za labky a za zločince, tak on udělal ten žíšku vojenský řád. Že jo? A to je zajímavé, že vrah a zločinec udělal vojenský řád, ve kterým je, že jo, opravdu velice přísná disciplína, nebudu že jo, říkat celý, ale že prostě se nesmí krást, vraždit, loupit, že se nesmí znásilňovat, že se nesmí tohle, že musí být disciplinovaný a tak dále. Mně nesedí na vraha a zločince vojenský řád že mají být všichni jako disciplinovaný a velice přísně žijou a ty lidi, kteří ho porušovali, tak velice přísně trestaný. Čili, když to schrnu, byl to určitě velký, válečník, velmi věřící člověk, který si vlastně vzal za svý to naplňování toho pražského, čtvrtého artikulu, to znamená to trestání hříchů a obranu víru, víry. Tak, teď bychom mohli udělat takový malý úkrok. Od alternativních vysvětlení, alternativních hypotéz reálné historie k alternativní historii jako takové. To je pole, na kterém historici se zcela vědomně nepohybují. Historici tudíž ani nepolemizují a nehrozí tam s nimi nějaký, řekněme, názorový střed. Teď píšeš knížku, co by kdyby. My jsme se ve škole učili o bitvě Ulipan, jak strašlivá tragédie to byla a jak to nás ta paní učitelka, tak se dív nerozplakala, když to bylo ještě dřívější doba. To si jako do dneška si pamatuju, jak na to, to místo té národní hanby, jak nás tam nahnali malí školáčky. Potom e, jsem se zase o tom dozvídal, zase něco, něco jiného, že vlastně ono na té straně té panské jednoty to nebyly jenom zlí páni, zlí e, šlechtici, kteří chtěli jenom utlačovat znovu ty poddané a konečně se jim to jako zase podařilo je, je, je porazit. E, ne, nebudem tady asi úplně, ať si, ať si z toho každý veme, co chce, ale. E, co by bylo, kdyby panská jednota nezvítězila se svými spojenci u Lipan? Co, co, tak jako se mohlo, mohlo stát? No, já vycházím vlastně, řekněme, z osobnostních profilů těch hlavních aktérů, protože že 30 let pracuju s lidma při svým občanským povolání. Takže opravdu ta moje teorie vlastně vychází z toho, jaký lidé byli ti vojevůdci, jaký byl Prokop Holý, jaký byl Jan Čapek Zesán. A vychází mi z toho, že pokud by radikálové vyhráli bitvu u Lipan, tak první, co by bylo, tak by byl opravdu vlastně velice brutální odplata, odveta. Jo, jednak těm, kteří je z jejich pohledu zradili, to znamená těm husitům, kteří se přidali vlastně k té panské jednotě, jednak, že jo, vůči těm hlavním, to znamená z jejich pohledu, že jo, nové město, nebo staré město Pražské, protože začátkem května vlastně bylo dobitý nové město Pražské, kde byly husičtí radikálové, to vlastně odstartovalo pak bezprostředně ty události. Takže moje představa je, a ještě jeho důležitá věc je, že vlastně málo se ví, že když bylo napadeno nové město Pražské začátkem května 1434, tak Prokop Holí oni mu zničili a vykradli dům, jen tak, tak se zachránil útěkem. Že jo, a Janu Čapkovi ze Sán, to tež, a plus mu ještě ty útočníci ukradli pět tisíc kop grošů, jo, zlato, stříbro a tak dál, co si ukořistil na spaněných jízdách. No a teď, že před Lipanami, před tou bitvou u Lipan ty strany jednaly, to je doloženo, teď ta představa, že před pár týdny si byl od někud vyhnaný z domova, ukradli ti, rozbili ti, co mohli, teď proti, sobě stojí, proti tobě stojí ty lidi, kteří za to můžou, tak samozřejmě to na té psychice pracuje. Že jo. No a teď jsi vyhrál a ty lidi tam jsou jako zajatci. Že jo. A to jsou lidi, kteří ještě navíc z tvýho pohledu tě chtěli obelstít, chtěli tě přelstít. Že jo? Ten klamný, to je asi známá věc, že vlastně ta panská jednota podnikla ten klamný manévr. To znamená, lidově řečeno, udělali vlastně z těch husických hejtmanů hlupáky, takže máš proti sobě lidi, kteří tě okradli, rozbili ti barák, udělali z tebe hlupáky. A co teď? Tak se s nima vypořádáš. To znamená, podle mě a zejména ten Čapek ze Zesán, že jo, což byl velice krutý člověk, který vlastně předtím v roce 1433 nechal upálit to, že jo, byl v Polsku a objevil tam Čechy, kteří byli ve službách řádu německých rytířů. Oni jenom sloužili řádu německých rytířů a on je nechal všechny upálit. Tak a teď lidi, kteří mu ukradli že jo, zlato, rozbili mu barák nesrovnatelný s tím, že byli v uvozovkách jenom Češi. Takže první, když to teda už schrnu, první předpokládám opravdu velký popravy, velký zatýkání, velký věznění, útok na Prahu, velká část že vojáků z Prahy byla ulipan. Myslím si, že následovaly by útoky na další, na další, města. A protože to byl takový stav, že všichni čekali, že Ulipan prohrajou ty Radikálové, jo, tak teď by byli všichni překvapení, když by se ty radikálové hrnuli, že jo, jako těch lipan, tak z toho tábora, protože tam ten posel na koni by byl za relativně krátkou dobu, že jo, oni by e, mobilizovali vlastně Oldřichu Rož, z Rožumberka, e, pokud by ho, jakože asi jo, buď by zemřel v bitvě, nebo by ho hned po bitvě pora, e, zabili. Totež ta jeho pravá ruka, Mikuláš Krchlebec, Oldřich z Rožumberka neměl, dospělí děti, to znamená Roženberský panství vlastně bez pána i bez druhého nejvyššího. Pro ty tábory jedinečná šance Ružumberka napadnout, že jo? navíc většina ružumberských vojáků vypadla u Lipan, takže všechno to, co se v těch lidech hromadilo těch 15 let, Jo, všechny ty jednou je na jedné straně, jednou je na druhé straně, jednou spolu bojujeme, jednou bojujeme proti sobě, a teď jste mě naštvali. Jo, to by vyplulo na povrch a přehnala by se celou zemí zničující vlna, která by vedla ke konečnému vítězství těch radikálů. Během jako opravdu v řádech měsíců, maximálně roku, by ty radikálové drželi úplně všechno, já jsem o tom přesvědčený. Prostě ten moment překvapení, vítězství, pak ta takzvaná vítězná vlna, jo, vlastně jelo by to. To znamená to, že dalo by se očekávat víc mrtvejch, než bylo v těch dolách upálených v těch bojovníků, těch radikálů? Myslím si, že oni by nezabíjeli by ty řadový vojáky, jako to udělala ta panská jednota, kdy vlastně, že jo, tam šlo primárně o to se zbavit těch řadových bojovníků, těch polních vojsk jako takových, ale že by šlo o ty šlechtice. Jo, to znamená katolický pány, kališnický pány a zejména opravdu třeba ten příbík Sklenové, jo, ten bývalý Husita, dlouhou dobu Husita, že jo, se Žižk, když byl Žižka živ, tak na jeho straně že jo, dobil stříbro a tak dál, pak je zradil z jejich pohledu, dvakrát zásoboval Plzeň potravinami, díky tomu vlastně Plzeň odolala tomu obléhání, tak ten, ten by před tou smrtí podle mě hrozně zkusil. Jo, stejně tak diviš Bořek z Miletínka Menhard z Hradce, jo, který vlastně z jejich pohledu dokonce se i proti husitům spolčoval s loupežníkama, že si najímal že jo, na Jindřichohradecku nebo kde loupežníky, aby napadali husický tvrze. Tyhle ty lidi by v nejlepším případě jako zemřeli hned, v horším případě by byli hodně mučený. Jo, protože ta, to proti mus, ten vztek na ně a ta zloba na ně musela být veliká. Já jsem slyšel názor jednoho, nebyl to profesionální historik, který tvrdí, že kvůli husitství přišla Praha o šanci stát se vlastně světovou metropolí, jednou z hlavních, jedním z největších měst na světě a centrem kultury. To vlastně bylo obráceno v všechno, k čemu vlastně směřoval Karel IV. Když by bitva u Lipan dopadla obráceně, byla by v uvozovkách ta, ta pohroma, ta, tahle ta pohroma tohoto druhu byla by horší? Dalo by se čekat, že by ta naše izolace byla větší? Takhle. Ono je otázka. Já jsem prostě přesvědčený, že pak by, jak si se ještě nějakou dobu bojovalo, vzniknul by tady vojensko-náboženský stát a chodilo by sem spousta lidí, který by to vlastně jako by lákalo. Jo? Ono konec konců, jako by to známe i z nedávné historie, že jo, kdy vlastně ty lidi, doprovolníci, že jo, chodí, já nevím, z různých zemí, a já je radši nebudu jmenovat, abych neudělal nějaký šťastný pří, nešťastný příklad. Ale takhle, začnu tou Prahou. Odpovím podle mě velice jednoduše a velice srozumitelně. Kdo napáchá větší škodu, větší hrůzy, jak na obyvatelstvu, tak na majetku, tak samozřejmě na kultuře, jo, prostě na, na jaksi duchovních stavbách. Desetitisícové minimálně, to je jistý, obrovský desetitisícový armády, jo, křížové výpravy, řekneme si to na rovinou, který táhnou stovky kilometrů územím, jo, anebo nějaká v uvozovkách tisícová armáda, která operuje v regionu, že jo, já nevím, kilometrů. Podle mě ty základní škody, to znamená, v té zemi způsobily ty čtyři křížové výpravy. To prostě desetitisíce vojáků sehnaných ze všech možných zemí, který neměli žádný Žižkův vojenský řád, nebyl žádný řád, který by jim zakazoval tohle a tohle. Prostě způsobili nevratné škody nebo škody velice těžko, že jo, byly zničený říká se, že celkově stovky vesnic, že jo, umřelo x lidí a tak dál a tak dál. Takže primárně já vidím vinu v těch křížových výpravách. Samozřejmě i, i jako při těch bojích, řekněme, husických, právě protože byl zavedený ten Žižku vojenský řád, docházelo k nějakým takovým věcem, ale potom zavedení toho řádu, to, že opadá ta doba 1420 a 1423, co se týče vlastně všech těch negativních jevů a 1423 a dál, zejména po roce 1426, jsou naprosto nesrovnatelné. To jsou jako naprosto rozdílné období z hlediska teda, řekněme, těch ztrát na civilním obyvatelstvu a toho buření a ničení a tak dál. A já si prostě myslím, že, že v izolaci by jsme nebyli. Myslím si, že, to, že, že by tady se vytvořil nějaký systém, který by lákal určitý typ lidí, který by sem prostě přicházeli a přinášeli by svoje, já nevím, řemeslníci, obchodníci, prostě stotožnili by se s tím systémem. Jo, jako, jsme jako to zažili v dalších stoletích, prostě v jedné zemi se změnil systém, lidi odešli, anebo naopak lidi do té země, země přišli. Tak, poslední otázka k tomu. Bylo by to, bylo by to z hlediska... M, toho součtu, řekněme, bylo by to horší nebo bylo by to lepší? Dopadla ta bitva, dá se říct, jako z hlediska nějakého širšího pohledu v rámci staletí, dopadla ta bitva dobře? Já si myslím, já se to zase snažím vidět jako konec nějakého řetězu nebo zatočení nějakého kruhu. Jo. Já si prostě myslím, když to řeknu jednou větou, která to podle mě všechno vystihuje: že ta panská jednota tím, že se obrátila proti těm radikálům, tak vlastně posvětila ty křížové výpravy. Proti řada, řada z těch lidí z té panské jednoty před těma x lety, nebo ještě vlastně několika lety, když počítám, že v 1431, proti těm křižákům bojovali. A teď vlastně, s těma samýma lidma, který jsem ty křižáky posílali, že jo, vlastně myslím teď, jo, ty jednání v Bazileji tak vlastně, jakoby se dohodli, zpřátelili. To je podle mě jako špatně, jo, to takhle, takhle být nemělo. A ty argumenty, které oni používají, a, že v země byla rozvrácená, že tam byl hlad, nemoci, a, že je klid jo, klid na práci ještě jako chybí dodat a tak dál. Jo. Nejvíc to říkali lidi, který sami zase jsme u toho. Jo. E, typicky zase jeden příklad e, za všechno. Ten přibík sklenové, původně husita, jo, pak zásoboval tu Plzeň a ten dokonce šel pak po bitvě u Lipan do takového extrému. On držel stříbro a Stříbro odmítlo uznat společně s táborem, s Hradcem a ještě s jedním městem, teď si nespomenu, Zikmunda za krále. A on prostě ze Zikmundem handrkoval, že mu Stříbro vydá, když mu Zikmund dá nějakou srovnatelnou protihodnotu. Jo? Člověk, se ještě, který se ještě před x lety jako hlásil k Husovi, k ideálům, že jo? bojoval na straně Žižky a tak dál. Ty lidi, co tím chci říct, je to, že ty lidi se hrozně změnili že přesunul se majetek v zemi, získala ho ta šlechta, ale i ta kališnická šlechta, i města, církev spoustu majetku ztratila. A teď najednou oni, že ho ze začátku ty, husi, ty, umírnění husiti neměli nic, najednou byli bohatí, že to jsou zaznamenané ty případy, že si kupovali domy na, v Praze a platili hotově a tak dál. No tak samozřejmě už se jim nechtělo bojovat, jim vůbec nešlo o ty ideály, o ty myšlenky a já věřím tomu, že těm radikálům o to šlo, jo? že oni po, ch, po, chtěli prostě bojovat za ty, za ty myšlenky a teď jeden příklad za všechny Prokop Holí, velice vzdělaný člověk, cestovalej. Jo, který že jo, mluvil v té Bazileji, domluvil se řadou jazyků, nepodařilo se žádnýmu z těch duchovních, který s ním vedli tu disputaci, nepodařilo se mu vyvrátit ty jeho argumenty a to. I takovýhle člověk by přece bez problému přešel na druhou stranu, bez problému by měl ten klid, měl by ty majetky, že jo, takzvaně žil by si spokojeně. Proč on bojoval Až do té bitvy u Lipan, protože on bojoval za ty ideály. On tomu opravdu věřil. Tak, a já teďka řeknu svoji oblíbenou větu, aby taky mohlo dojít i na vás. Končím úvodní referát a otevírám diskuzi. Tak, mohl jsem si povšimnout, Občas nám tady spojení a trošku, trošku zazlobilo. Věřím, že to byla otázka jenom, jenom obrazová, nikoli zvuková, že úplně nebylo vše přerušeno, co přerušeno být mohlo. Ještě, ještě, stále mě tady internetová připojka trošičku zlobí, je to snad o něco lepší, než to bylo minule. Zaznamenal jsem, že jste tady minule hlásili, že se nic netrhá, to je taky kvůli bylo to kvůli tomu, že jsem radikálně ubral datové připojení, tak ty písmenka, omlouvám se, v tom četu nebyly minule tak úplně čitelné. Dneska jsem zase trošku přidal, trošku nám to trhá, ale věřím, že teď vaše dotazy budou, budou vidět a budou i čitelný dostatečně. Do, takže teď ještě pár dotazů diváků podle toho, kolik jich bude. Myslím, že jsme toho dneska řekli docela hodně. Já jsem se teda dozvěděl dost, přestože to jsem, rád. Přestože jsem už, už, jsem něco už jsem měl možnost zaslechnout na rozdíl od, od diváků. Pojďme se podívat na, na to, jsou li dotazy k věci. Dobrý večer, Martin Horák se ptá, váš názor na pověst o Žižkově železné rukavici v Pardubicích kronika od Václava Hajka z Libočan. Tak Václav Hajk z Libočan je taková, řekněme, má takovou pověst pohádkáře, ale dotaz, dotaz padl jasně. No, popravdě řečeno, já nevím. Já nevím, já se přiznám, já se přiznám, když něco nevím, já o železné rukavici v Pardubicích nic nevím. Ale co se týče Václava Hajka z Libočan, tak na jedné straně má pověst pohádkáře, na druhé straně já jsem s tou jeho kronikou českou taky pracoval a zjišťoval jsem si, kde on vlastně bral ty informace a zaujalo mě tam, že je doložený, že on kontaktoval starý šlechtický rody a čerpal vlastně od z těch jejich šlechtických rodinných kronik nebo od těch nejstarších, že mu vyprávěli, co jim vyprávěli a tak dál. Jo, a pak jsem sám zjistil, že se jakoby trefil. Jo, to znamená, on žil v 16. století, psal o věcech, které se staly dávno předtím, a který archeologický nálezy vyvrátili nebo potvrdili dávno potom, ale on je trefil. Jak, jak je mohl trefit? Jo? Čili některé ty věci se mu asi věřit dají a osobně mě popravdě nejvíc zajímá, nebo z těch Žižkových věcí mi leží v hlavě, kam se poděl palcát. Já mám taky nějaký, ale opravdu zatím jenom hodně předběžný a tomu bych se chtěl někdy věnovat. Leží mi v hlavě, dvě věci, kam se poděl Žižku v Palcát a kam se podělá přilbice Přemysla Otakara druhýho, že jo, ta slavná, prostě s tím, teď nevím, jak se tomu řekne odborně, asi se na to dívají věci, který, lidi, kteří se v těchto věcech vyznají, tak tohle mi leží v hlavě víc. O té rukavici se přiznám, že, že nevím. Když nevím, přiznám. Tak to je možná rozdíl od uh, některých profesionálů, kteří si to nemůžou dovolit. <laughs> uh, ne, objevil se Donate, byl tady byl už druhý. Děkuju, děkuju, za oba. Je, je tady provokativní dotaz, co si objevil, co profesionálové neobjevili. Já bych možná typnul, že to budou hlavně ty souvislosti. Uh, já uh, jakoby jak bych to řekl, já se na to snažím dívat s jinýma pohledama. To znamená to chování těch lidí. Jo, 30 let pracuju s lidma, přece jenom myslím si, že, že vím, jak lidi jako reagují v nějakých situacích, viděl jsem prostě všechny ty negativní vlastnosti, pomstychtivost, zlobu, žárlivost, jo, vztahy bohatí, chudí a tak dál. A že o historie se opakuje, ty základní povahové vlastnosti se nemění. No a pak se snažím, že jo, hledat ty, jak bych to řekl, já když prostě dostanu spis, abych někoho zastupoval u soudu, tak první, na co se dívám, jsou takzvané nesrovna, nesrovnatelnosti, co jako neštimuje. Jo, a stejně tak, když tu nějakou tu kroniku nebo legendu nebo něčí prostě knížku a pak si o tom přečtu něco jiného a zjistím, že, že to jako nesouhlasí, tak se snažím prostě zjistit, proč to nesouhlasí a vytvořit si z toho nějaký závěr. No a ku příkladu, ale opravdu ten třetí bratr, že jo, Václava a Boleslava, to opravdu se dá najít snad jenom na dvou místech. Jo? Ty čtyři sestry se dají najít jenom na dvou místech a pak je x knih, kde prostě Václav Boleslav konečná. Jo? Jako o třetím bratrovi se vůbec nemluví. Stejně tak to tajemství 14 knížat v podstatě je jedna věta, že jo, v takzvaných volských letopisech 14 knížat českých přijelo se pokřtít. No a většina těch publikací tam je. Do Řezna přijelo 14 knížat, nechalo se pokřtít. Jak jsem že ho zmiňoval před chvíli, nevíme, kdo to byl. Jo? No a já jsem si řekl, no jako ano, nevíme, kdo to byl, ale přece, že jo, ta země nebyla v té době moc velká, nebyly tam miliony lidí. Těhle těch 14 borců, určitě bylo dospělých, takže se určitě angažovali pár let předtím, pár let potom. A ty lidi nějaký jména, že jo, se dají najít, že jo, třeba ta slovná bitva u Vltavy v roce 872, Jo, tam je, že jo, vyjmenovaný jsou ta knížata, která ty, ty Čechy vedla, jo, no tak logika je, že, že prostě buď to byli oni, že jo, to se mohl dožít, já nevím, 45, 47, 50 let se mohl dožít i v té době, A nebo to byly jejich děti. Jo? Ale určitě se prostě nemůžu smířit s tím, že bořivoj, doložený kníže, jo, začínáme. Začínáme bořivojem, co bylo předtím, to necháme. To jsou jenom spekulace, teorie, kdo ví, jo. To, to prostě si myslím, že, že aspoň se nepokusit o to, že, že je škoda. Bylo tady několik připomínek, že palcát byl dřevěný, takže se nedá úplně očekávat, že by se dochoval do, do našich časů, vůbec byť v pozůstatku. Hmm, no, e, takhle, hlavice byla kovová, že jo, e, a e, jsou, že jo, kde, kde byl, jsou různý jakoby odkazy, kde byl viděný naposledy, jo, ale podobný případ je, nebo podobný, je to spíš úsměvný, ale taky, že jo, Janošíkova Valaška. Je to sice, že jo, 18. století, nicméně taky nebyla, že jo, udělaná z nějakých materiálů, které by měly vydržet na věky věků. A eh, hledali, hledali, hledali a podle mých informací ji prostě našli u nějakého soukromého sběratele, jo, Prostě, ale dali já si tu měsíš. práci. No, já jsem dokonce udělali nějakou, jestli je to teda pravda všechno, udělali její věrnou kopii a já jsem byl na dražbě, kde jí prostě vydražilo muzeum, myslím, že v Liptovském Mikuláši. Čili, co tím chci říct, je to, že pokud to někdo vzal, ať už z jakýhokoliv důvodu, jo, a pak to někde uchovával, a to já si myslím, že jsou věci, které některé rodiny uchovávají. Jo? Ku příkladu, když byl pohřeb Karla Havlíčka Borovského, že jo, tak náprstek, teď si nespomenu, který, jestli Vojta, nebo ten jeho bratr, nebo kdo, tak, že ho tam dali Vavřínový věnec na, na, rakev Karla Havlíčka Borovského a potom po tom pohřbu, údajně si ten Vavřínový věnec rozdělili ty účastníci, že každý si nechal kousek toho Vavřínového věnce. A to je, že jo, rok 1856. No a já mám informace, že některé rodiny, jejich prapra, se toho účastnil si ještě pořád jako někde v nějakýma, mezi nějakýma sklama nebo někde prostě ty věnce, ten kousek toho Vavřínového věnce schovávají. Jo, takže je to jako co ve Star Treku. Co, není co nelze vysloveně, vysloveně vyloučit, Jo, tak jako pak, teď jsem zapomněl, jak se to řekne. Prostě, je, je nenulová pravděpodobnost, že to tak skutečně prostě. Je bylo. tam nějaká naděje, ale ani tak, já jsem ani jako nečekal, tím nemyslel, že, že se dneska někde obejde, objeví. Jo, mě spíš zajímá, co se s ním stalo po té smrti, jo? to znamená 1424, 1425, 26, kdo si ho kam vzal, ukryl, schoval, jaká rodina, jo, takhle spíš. Aj, jasně, dotaz od Pavla Svobody. Pokud jezdili naši bojovníci do Anglie, jezdili angličané bojovat i k nám? Ne, podle mě měli mnohem... Takhle, angličani sem přijeli, nejznámější je asi, že jo, ten Mr. Payne, zvaný English, který, že jo, vlastně se účastnil, byl to, že jo, vyklevovec, hořila mu v Anglii půda pod nohama, tak když začalo husický hnutí, tak odjel, působil tady, působil v táboře, že jo, získal tu přezdívku English, dokonce pak odjel vlastně, myslím, do Cařihradu, Jo, on se dožil nějakého strašně vysokého věku na tu dobu, já nevím, 80, 90 let nebo kolik. Takže pár nějakých angličanů jsem asi dojelo, ale o tom, že by se měli anglický vojáci, ty měli prostě svých starostí dost. Jo. Tam opravdu se to sešlo stoletá válka a já nevím, povstání jo, a změna krále a tohle toho. Takže to, to, nevím o tom, že by se jezdili anglickí vojáci. Měli dost práce doma. Měli dost práce doma, přesně tak. V té době. A pak vlastně zase, že jo, přišla ta další fáze stoletý války, že jo, to znamená i třeba, proč nebyl Žižka, že jakoby, když to šlo 2. září 1415, podepsalo několik set vlastně českých pánů ten protestní, protestní dopis, protestní list proti upálení, že jo, mistra Jana, No, a uh, Žižka tam není. Jo. Říká se, že proto, protože on že jo, byl v uvozovkách jenom Zeman a nejsou tam ani jiní, kteří byli v té době Zemani, ale zase jiní tam jsou a uh, mimo jiný taky některý z těch, který pak Ulipan. No, a je v názor, a ten se mi zdá věrohodnější, že on bojoval, že jo, v té bitvě u Agincourtu, jestli to správně, že jo, kdy se vlastně angličani e, vylodili, vylodili, ve Francii, tak to se překrývá, to bylo někdy, myslím, e, v srpnu. Jo, tak proto, proto vlastně e, se neúčastnil nějakých těch událostí, e, ke kterým došlo e, srpen, září e, 1415. Takže oni, co jsem tím chtěl říct, je to, že oni měli starosti celou tu dobu, vlastně angličani s francouzema nebo mezi sebou. Další dotaz, když jsme tady zmiňovali ztracený palcát, najde se někdy Žižku v hrob? No, takhle. Našla se, že jo, ta kalva, Našli se ještě nějaké další ostatky, nebudu jmenovat, protože znova opakuju, já se těch lidí vážím. Přední odborník, možná přední odborníci říkají, že to není jistý že to není jistý, že to je Jana Žižky. Eh, Pravděpodobnost toho, že se najde lepka, ze který se zjistí, že eh, dotyčný přišel o jedno oko v dětství, v mladém věku, o druhý oko po šedesátce, eh, jo, a není to Žižka, to znamená, že tady běhalo, protože pokud připustíme dva, tak logicky musíme připustit i tři, čtyři. Jo, protože pak už je to číslo jako neomezený, že jo. Tak jako pravděpodobnost, že tady v 15. století běhalo, já nevím, skupina mužů, kteří přišli v dětství vo jedno oko, v dospělosti vo druhý oko, přesně vlastně jako Žižka, stejným způsobem, jo, dožili se stejného věku, byli jejich ostatky uložený na místě, který je jedno že z několika předpokládaných, to je podle mě jako nula, nula, nula. Ale teoreticky to možný je, ale já jsem přesvědčený, že to je jako, že jsou to ostatky Jana Žižky. Tam naštěstí u těch ostatků je to něco jiného, než u tý, třeba u Jánošíkovi, Valašky, že jo? aby se nestalo to, to co se stalo ve, filmu Císařů v pekař a pekařů v císař, jak tam měli ty monilízy a kupovali no, no, já, já, jenom jsem to řekl spíš jako zajímavost. Já, já, přeju jako Slovensku, protože Janošík to byl z mého pohledu velký kanon. Já jsem byl že jo, v Těrchoví na těch slavnostech, oni ho tam mají moc rádi. Byl jsem v jeho muzeu, chodil jsem tam po těch horách, četl jsem o něj. Dokonce, jestli můžu odbučit, dokonce mám Odbuč... nápad na takovou alternativní historii, ze který se někteří odborníci asi opravdu picnou a ty maily už asi jako, nebo spíš teda ty osobní rozhovory asi vybučí. Já mám nápad na knížku, že eh, Jánošík vlastně, jak bylo povstání chodů, Jan Sladký, Kozina a tak dál, tak jim se vlastně podaří utéct těm chodům, jak to vedli ty tři hlavní, utečou až na Slovensko, jo, tam se schovávají a seznámí se s Jánošikovým tátou, protože oni byli, oni byli přibližně stejného věku, Kozina hlavně. No a vyrůstají, že jo, Janošik vidějí, ale do ničeho se nemíchají. Prostě tam emigrovali, schovávají se v Těchoví a vidějí Janošika vyrůstat od malička. Jo, no a pak přijdou, že jo, ty události, vlastně zemře ten jeho táta, on se dá na ten zboj a pak ho, že ho zatknou a chtějí ho popravit a ten, ty chodové, ty tři ranaři, kteří se nechtěli těch x let do něčeho míchat, vlastně vidějí a cítějí tu velikou křivdu, měli rádi toho tátu, tak se rozjedou ho do toho, už jsou to teda jako starší pánové, jdou do toho Liptovského Mikuláše osvobodit. Jo? A Chodové osvobodí Janošíka a pak vlastně je ta společná organizace ty horní chlapci a Chodové běhají na Slovensku po horách. Jo? Zatím každému, komu jsem to vyprávil, tak mi říkali, že tohle už je moc. Ale, ale myslím si, že jako nápad že to je takhle, minimálně je to asi originální nápad. Originální Ale historici asi... vylítnou z kůže, to vím, to uznávám. <laughs> no, uh, ne, není to uh, taky malinko součást toho záměru, že ta knížka by případně jako některý <laughs> rozčilila některý, který si to z tvého pohledu zaslouží? Ne, já takhle, já to řeknu, uh, mě to prostě hrozně baví. Jo Někoho baví ve volném čase chodit na ryby, někdo chodí na houby, já nevím, někdo jezdí na kole. Mě strašně baví jakoby poslouchat ty, ty odborníky, chodit na ty místa, číst si o tom a sám si to v té hlavě nějak skládat. Opravdu pro mě je to jako ten, ten koníček, ta láska jako pro jiný lidi jsou ty houby nebo ty ryby. Takže sbírat poznatky odborníků a skládat jim z nich trošku malinko jiný příběhy, než na je použili oni. Ale já to nedělám prvoplánovitě. Jakoby mě opravdu... Jo, nemá to být prvoplánovitě Já, já nejsem proti odborníkům. Já opravdu se to snažím udělat... Jednak se snažím podělit a jednak se snažím, zejména ty mladí lidi a tak, aby to bylo zajímavé. A přiznám se, mně je taky hodně smutno z některých věcí, které se dějou, to jsem vlastně před chvílí kous, že lidi v uvozovkách, ta většinová populace, že vlastně se neúčastní nejenom těch husitů, ale 400 let českých pánů, dokonce, že když je výročí třeba parašutistů, bylo že 18. června, u chrámu Cyrila a Metoděje. Já se snažím chodit, že jo, jakmile mám čas, tak se snažím chodit na všechny nějaké historické akce, samozřejmě v dosahu. A prostě těch lidí je málo a bylo to už před koronavirem. Myslím si, že je to smutný, zejména ve vztahu teda k těm hrdinům. Jo? Jako byly třeba ty... Že jo, ty parašutisti a to jsou i jiné události. Prostě, když to teda nejde jakoby tou oficiální cestou, že to ty lidi s proměnutím nebaví, tak je asi třeba teda najít nějakou cestu, že to ty lidi začne bavit, že je to chytné něčím jako to jsou fantastický příběhy, že jo, Všechno. Uh, no, já jako parašutistům jenom dodám, že kdo, kdo, ne, kdo se nezajímá o parašutisty, toho asi nezajímá, že tady máme, že jsme tady po válce měli ně, ještě zpátky nějaký Československo, že existuje nějaká Česká republika. Bez nich by to nebylo. No, ale teď to jsou věci. jo, Nikdo nechce, aby lidi chodili každý rok k tomu památníku. Jo, já věřím, že mají spoustu nějakých starostí, ale přece jenom, když je něco, 600 let, jo, 500 let, 400 let, parašutisti budou příští rok 80 let, že jo. To jsou věci, které zažiješ jednou, dvakrát, jo, za život, prostě. Je to výjimečný, je to svým způsobem výjimečný. Tak já myslím, že tady na tomhle kanále si narazil na trošku malinko jiný vzorek naší populace, že tvá slova tady padala na úrodnější půdu, než, než je, řekněme, běžné. Děkuju za to, že si tady se mnou absolvoval všechny strasti před začátkem tohle vysílání. Věřím, že všechno už se v dobré obrátí, že už všechno bude fungovat, jak má. Díky za představení knížek, když byste si, když byste si chtěli počíst, tak předpokládám, dají daj se sehnat stále. No. Takže uh, máte-li rádi historii a chcete-li uh, si o ní přečíst něco jiného, než to, co jste o ní četli uh, v učebnicích dějepisu, uh, tak třeba musím říct, že svatý Václav jiný příběh se čte jako detektivka úplně. Děkuji. Uh, musím říct teda Zabral jsem se a, a, a stálo to za to. Není to promarněný čas. Dámy a pánové, naším mým hostem, nebo naším společným hostem byl dnes badatel. Člověk šťourající do historie a hledající e, i tam, e, kam se profesionální historik raději nepouští, aby se nemusel mílit. A e, samozřejmě taky e, skvělý vypravěč, jak jste mohli jak jste mohli e, dneska určitě posoudit. E, je vás tady e, na, na svátky, na léto, úplně, úplně super. E, Mirku, děkuji za to, že jsi přišel a já děkuji, já děkuji. Že, že že se spodělil o, o svůj uh, pohled, který spoustu lidí zajímá, no a některé dráždí a ty, které dráždí, ti asi, si to zaslouží. Asi. No, ale různé názory jsou jako normální. To je jako já myslím v pořádku, když, má někdo na, když mají různý lidi na různé věci, různý názory. Je fajn, je fajn, že s tebou vedou debatu, že to je stále debata. Že... Tak to, to... jsou, to jsou džentlmeni, profesoři, docenti, to jsou lidi, že jakoby velký úrovně a takže oni asi nechtějí jako jo, zatím nepadlo jediný zprostý slovo <laughs> tak a oni ale ještě nevědí o tom Janošíkovi no tak na Janošíka se těším až, až, to, bude, až, až to bude nějak na spadnutí no, tak se, se zase rád tady potkám no. dámy a pánové poslední poděkování je i pro vás vaším směrem díky za čas, který jste s náma strávili díky za pozornost Věřím a doufám, že to pro vás byl stejně podnětné, podnětně strávený čas, jako byl pro mě. Takže ukončuji neděli, vrátíme se zase do pátku a příští neděle bude v pondělí 19. bych vám chtěl říct, protože přeci jenom teď mi dorazily dvě neděle za sebou, kdy se nebudu moc věnovat streamování. Příští týden reportáž. Prokletého místa bude, ta je, ta se nemění, to je čtvrtek, no a potom si dáme takovou malou pondělní neděličku. Host už přislíbil. Řešit budeme v něčem docela zajímavý a v něčem i docela aktuální věci téma. A nebude to to téma, o kterém tady nemluvíme. Díky moc, mějte se hezky a dobrou noc.